bráníte? Víte, koho bráníte? My tady přišli a bráníme i vaše prdele. I vaše zadky. Pro budoucnost vašich rodin a vašich dětí. Nám Tomášek akorát ty patlaný hlavy. Vůbec neví, o čem mluvijou. Plezou si nácky s obyčejnejma lidima. S lidima, kteří se bojujou o budoucnost svých dětí a svých rodin. A tohle vy bráníte. Já se na to nemůžu dívat. Mám strach, že moje dcera se svýma dětma nebude jde žít. Protože se necháte nastrkat tuhle verbež. To nejsou uprchlíci, to nejsou hladový rodiny. To jsou smrtci, který vraždí, znásilňujou a vypletnou rodiny. Podívejte se, co dělají v Itálii. Obsazujou domy Italů. A vy se tady všichni budete bránit tady toto. Nenechte se vysmát.